Máš tu rande? Ne, vybírám si školu. Máma mě tlačí na ekonomku, táta na učňák a já... Taky jsem nevěděla, kam mám jít. A naši už vůbec ne. Ale hlásím se na Gimpl. Vyšlo mi, že ho v pohodě udělám. Vyšlo, kde? Na jedních stránkách. Průvodci testy. Tam si uděláš test a ono ti vyjde, na co jsi dobrý a na co ne. Jsem dobrý v Xboxu. A taky mě baví holky. Aha, ale to tě asi neuživí, co? Asi ne. A proč si neuděláš testy? Jako na AIDS? Pojď se mnou. Něco ti ukážu. To se neodmítá. Nějaká nová hra? Dá se to tak říct. Ale ještě se na sebe něco dozvíš. Si děláš srandu, ne? Ani náhodou. Vůbec jsem předtím nevěděla, jaký mám schopnosti. Ty máš možná tak schopnosti ukecat lidi. Jo, to mi tam taky vyšlo. A taky k čemu se to hodí? To bys koukal. Tak na to mrkni. Ten test není těžký a je u toho celkem sranda. A zjistíš, v čem jsi dobrý. Dobře, líbám. No na to ještě školy neotevřely. Dobrý, no. A co s tím, až s tím, na co jsem dobrý? No potom ti to tam vyhledá seznam škol, na kterých to můžeš uplatnit. Hustý. A kolik to stojí? Méně než meníčko v Mekáči. Tak jo, jdu do toho. Ale když mi to nenajde žádný schopnosti, dáš mi pusu. Klidně. I vy letos řešíte, na jakou střední školu vaše dítě přihlásit? Navštivte naše stránky, kde si můžete vyplnit jeden z testů. Testy jsou vytvořené od profesionálů a zábavnou formou, takže budou vaše dítě i bavit. A vy pro své důležité rozhodnutí dostanete objektivní informaci o jeho schopnostech a dovednostech. Možná budete překvapeni, co všechno vaše dítě dokáže. Naše taky koukali.